Šestý podnik zimního poháru města Přerova byl zároveň finálem celého seriálu a uzavřel tak v neděli 20. ročník největšího lukostřeleckého závodu na Moravě. Do závěrečného pořadí se střelcům kromě finále započítávaly ještě dva nejlepší výsledky z letošního přerovského poháru. Celého seriálu se zúčastnilo dohromady 117 lukostřelců. Kosteleckému Karlu Bémovi se tentokrát tolik nevedlo a na své pronásledovatele ztrácel. Přesto nakonec uhájil konečné vítězství v hlavní kategorii. Ženskou soutěž ovládla Magda Robová z Prostějova. Za jasným triumfem mířil v juniorech i její týmový kolega Michal Hlahůlek, který v zimní lize předváděl parádní výkony. Ty by nakonec zřejmě stačily i na nejlepší muže, ovšem vinou absence ve finále přepustil prvenství v juniorech Tomáši Raškovi z Brna. K celému seriálu se po závodě vyjádřil jeho ředitel Martin Bucher, který se sám závodu zúčastnil a skončil na 12. místě. Myslím si, že se nám závody velice vydařily, byla velká účast závodníků a všichni byli velice spokojení. Někteří závodníci velice překvapili svými výkony, dostali se z horší výsledku na velice dobré výsledky, ostatní nesklamali, byl to určitě velice pěkný závod. Domácí sportovní klub je rovněž otevřen příchodu nových talentů, kteří si mohou stále se rozvíjející sport vyzkoušet na některém z tréninků jak v zimním, tak i v letním období. Lukostřelba je velice zajímavý sport, je to hodně individuální sport, takže není potřeba se obávat nějakých potřeb ohlížet se na jiný kolegy třeba v jiných sportech, třeba ve fotbale nebo v hokeji, takže tenhle sport si užije opravdu každý od nejmenších dětí, aspoň školu povinných, až po věkově vyšší kategorii.